Ești, salto! Ce? Deita mu! Tlačka dělá kruhy. Dělej hoď nějaký trik. Dělej trik nějaký, ne? No. Vole, to byl dobrý trik. To byl dneska nejlepší trik. Ne asi, vole. Ty vole. Jeď, dělej. Jeď ho. Skútr a tlačka nikde. Ty vole, vylez na to. Ty jen jak borvaň. Pojď, na koni se, dej tomu. Výborně! Ještě tady. Můžeš.